do té hudby, aby prostě byla v hudbě vždycky na pořád. Jdeme do CD-a, hledáme in tube. Mělo by se nám ukázat, že package byla koupena. Tady budeme mít install, dáme install. Se nám nainstaluje. Zkusím otevřít ten YouTube. Tam to možná bude říkat, že máme rebootovat. Tak radši rebootujeme. No, pak teda najdeme si, že jo, tu píseň. Otevře se nám YouTube. Hraje. Tady budeme mít YouTube, takovou podtrženou sekci. To zastavím. Tam když zmáčkneme. Mám tady video různé možnosti, jak to stáhnout. Že malý video, že 44, 242 kvalita. Místa je dost 360, 10, 480 video only. A když chceme obě, i muziku, i video, tak se díváme tady na to nahoře. 3GP to je slabá kvalita, že snažíme se najít co největší ten MP4, no tady je větší než 96K. Někdy, když jsou ty videa kvalitní, tak je tam až nějakých 300 možná. Takže dáme to, mačkneme. No, tak klepneme. A samozřejmě poprvé nám to krásně hlásilo. Běžte se podívat do iTunes, tam se vám to stahuje. Tak jim budeme věřit. S tím odjedeme. Mrkáme se do iTunes. Tady máme více, když to je většinou, je to tady na hudba, music, jo, více. Downloads, no fakt se to stahuje tady. Takže tam nezmatkujeme, když to nic neudělá, protože předtím je to krásně napsalo, teďka ne. Počkáme, jestli to tady stáhne, co se bude dít. Takže staženo, teď jsme v iTunes, tady to nikde nenajdeme. Hledáme to, chtěli jsme to jako video. To budou videa, někde musíme to tam najít. Máme to tady, budeme to hrát jako video. Kdekoliv, kdekoliv už. Ale taky nám to bude hrát i v hudbě. A protože jich tady máme moc, tak to asi hned to nenajdeme. Skladby. Hledat. To je ono tady, no že podle toho musím se vždycky podívat, co to je. A tady jako by to najdu teda. Když to má video, tak to je v hudbě. Jo, ještě to vždycky, když chceme třeba najít na ten background, jako na pozadí, tak mi to tady zazmatkuje, když to je video. A vypne se to, tak jenom vyjedu Control Center a pustím to, až to hraje, budu to někdy zaučit. To nevím, jestli známe na uzavřené obrazovce, co nám to většinou objevuje tady ty ovladače, ale nevidět čas, tak stačí jednou zmačknout. Nevím, jestli čas, nevím, jestli se to otevřelo, protože tím prstem zase už rychle. Tady se nám podaří rychle změnit
či jiný čas. Tak si to otevřít. No, tohle je. Máme tu kravníci. A tady nám to nemusí hrát video. A se jenom skladby a teď hraje. Právě hraje a když si tady klepne na ty čárky, tenhle ti bude normálně hrát. Máme video i hudbu.